Takže dobrý den, vážení přátelé, vítám vás na kaplické rozhledně, která je umístěna na Hradišťském vrchu, 780 metrů vysoké, nadmořské výšky teda, abych řekl. Rozhledna je zhruba 30 metrů vysoká, je to konstrukce z ocelovo-modřínového dřeva a rozhlednu nám vyprojektoval pan architekt Jura, brněnský architekt, který s rozhlednama už má své zkušenosti. Jen k tomu bych dodal, že námětem té rozhledny byla původně židlochovická akátová věž, která je umístěná v Židlochovicích na Výhonech, která byla jenom z akátového dřeva, jenom rovný jakoby sloupec. Mě napadlo, že vzhledem k tomu, že jsme v části, kde nám řádil i kůrovec a šumovské části, že by to mohlo být jako strom, který je uražený a z něho by čněly ty větve. Takže proto taky sloup a z něho vyčnívající větve je to jako uražený strom. Co k tomu dodat? Nacházíme se na místě starého keltského sídliště. A bylo to strážní místo vůbec, odkud bylo nejdále vidět. A myslím si, že jsme chtěli drobátičko ctít tu genu zloci tohoto místa. A proto jsme vycházeli, nebo pan architekt Jura připravil celý takový příběh krásný, který nám vypovídá, proč ta rozhledna takovéhoto tvaru, proč v tomto místě a jaké jsou ty vazby, aby jsme uchránili ten genius loci, který tady je. V té rozhledně je zakomponováno nejen to, že tady jsou lesy kolem nás a stojí to uprostřed lesů, uprostřed smrkových lesů, to je jedna věc. Druhá věc je ta, že je složená z pentagramu, z pěti úhelníků různě překládaných a z toho je vystavěná celá ta konstrukce a to je udělaný tak, že ten pěti úhelník znamená kdysi panství, které to tady bylo, to rožmberské panství, takže ta pětilistá růže vyznačená. A je to provázané takovými jakoby těmi prvky dřevěnými nebo kovovými, které vidíme tady za mnou. A to znamená odkaz k těm Keltům, protože keltské stavby vždycky obsahovaly hatě. To znamená proplítané pruhy dřeva a byly různě zapletené a to má značit to propojení mezi těmi pentagramy. Mezi tím. A tím je vlastně daná celá filozofie této věže. Abych pozval všechny diváky nebo diváky i návštěvníky této vyhlídky, tak otevřeno bude kdykoliv, každá hodina v každém dni a je se možno přistoupit po modré turistické stezce, která je naznačená od Hradiště, od osady Hradiště, která je dole a je sem vyznačena cestou, po které se sem dá přijet, ale těch cest je tu několik, kterými se sem dá přijet, takže víceméně bude to možné najít i v turistických podmínkách.